No, Argentina nastoupila vlastně trošku ostřejším tempem, než jsme čekali. Neproměli jsme začáteční šanci a Argentina se toho chytla a dali nás trošku pod tlak. Dlouho jsme nemohli dát gól, pomohla nám přesilovka, která nás vlastně rozjela a dostala nás pak do golových šancí, nebo poslala nás dál do golových šancí a chytli jsme se 4-0 první polovina. Ráda. Potom jsme říkali, ať neblázníme, ať trošku šetříme síly na semifinále, což se nám moc nepovedlo. Byly tam zbytečný fauly, dvakrát jsme byli vyloučeni za moc hráčů na ploše. To jsou prostě chyby, které si nemůžeme dovolit a doufám, že se z toho dneska poučíme a zítra to bude lepší, disciplinovanější hra. Vycházeli jsme jenom z toho, že budou hrát obranný čtverec, takže jsme trošku byli překvapeni z toho, že ze začátku do nás šli a napadali nás, ale postupně se myslím naše hra zlepšovala a chtělo by to do příštích zápasů ještě větší klid na té hokejce. Ten první gol nás hodně zvednul, do té doby jsme byli takový roztěkaný a čekali jsme na to, jak se to zlomí, takže ten první gol určitě pomohl. Nervozita tam určitě byla, protože Argentinky, domácí tým, podpora vlastně domácího publika, těžký zápas pro nás, ale zvládli jsme ho, takže jedině dobře pro nás určitě. Dostali jsme se tam hodně do problémů, že hodně vylučovaných hráček vlastně z toho, že jsme špatně střídali a hlavně si myslím ještě to, že jsme dělali obranné chyby. Jo, že často vlastně jsme se dostali do problémů, že na nás vlastně jezdili 2-1, 3-1 a vlastně z toho i padly ty dva góly, které jsme vlastně dostali. Já jsem osobně hrozně ráda, že hrajeme proti Finsku. Finsko hraje hokejově, hraje hodně tvrdě, bude to souboj, budou to hodně o bolesti. Finsko hraje opravdu tvrdý hokej, ale jak říkám, nehrajou inline, hrajou hokej a to nám vyhovuje. Často se dají přečíslit. Mají výbornou brankařku, hrají na dvě hráčky vlastně a jsem ráda, že hrajeme proti nim. Hodně hrajou hokejově a snaží se hodně lítat, když to my už trošku hrajeme ten inline, už jsme se uklidnili tady v tom směru, takže si myslím, že tenhle soupeř nám sedne a doufáme, že přes něj přejdeme lehčejc než dneska přes tu Argentínu. Každý zápas je jiný. Myslím si, že Finky do toho půjdou taky stejně jako my, budou chtít vyhrát a prostě vyhraje ten lepší tým a musíme určitě ukázat to srdíčko a hrát týmově a hlavně disciplína. Prostě plnit si úkoly a jít prostě za tím cílem dostat se do toho finále. Samozřejmě po 5 letech máme možnost si hrát o finále, což nám dodává dodatečnou energii, motivaci. Holky jsou nabušený, těšej se, modřiny mají všechno možné, ale to jde stranou, prostě těší se. A myslím, že každý, kdo hraje inline nebo hokej, je rád za takovýhle zápasy. Tak začíná ta souhra být lepší, určitě si na sebe zvykáme, když jsou tam třeba malé změny v sestavě vždycky. Ale ještě to není pořád ono. Myslím si, že by to fakt chtělo, aby jsme si ještě víc sedli a hlavně jsme se víc uklidnili. No, myslím, že se prosazujeme střelecky líp. Holky se více hrály, trošku nám ještě hapruje obrana, ale to je do zítra to bude všechno dobrý. Souhlasím, jde to nahoru a doufám, že ta hra se ještě zlepší a zítra to ukážeme na 100% a zvítězíme. Myslím, že zužitkujeme tuhle tu velkou šanci a budeme se snažit hrát co nejlíp semifinále, aby jsme postoupili do toho našeho zlatého finále.